Tak, dobrý den, já vás zdravím u dalších dvou krajů, takže naše dnešní téma jsou další dva kraje, a to je kraj Liberecký a Královéhradecký. Takže začneme krajem Libereckým. Liberecký kraj má poměrně dlouhou hranici s Polskem a kratší hranici s Německem. Povrch tvoří Lužické hory, které navazují na České středohoří, potom jsou to Jizerské hory, pardon, Krkonoše, a ještě sem patří Ještěcko-Kozákovský hřbet. Všechny tyto vyjmenované oblasti jsou vlastně kromě Ještěcko-Kozákovského hřbetu chráněné krajinné oblasti, takže Lužické hory jsou CHKO, Jizerky jsou CHKO, Krkonoše jsou národní park a České středohoří je taky chráněná krajinná oblast. Dominantou je ještě dvě Ještěcko-Kozákovském hřbetu, který leží tak jako jihozápadně od Liberce. Mezi městy Turnov a Semily se nachází Český ráj, a to je zhruba tady tato oblast a zase chráněná krajinná oblast. Na jihozápadě zasahuje Kokořínsko, Máchův kraj, který zasahuje až sem po Máchovo jezero. Vidíte, že je tady opravdu velké množství přírodních památek a proto je to významný cíl mnoha turistů. V jižní části potom zasahují nížiny, které už patří do Polabí, nížiny České Tabule. Tady vidíte okresy Česká Lípa, Liberec, Jablonec nad Nisou a Semily. Vodstvo je hlavně jezera a Ploučnice, takže tady je řeka Ploučnice, tady je řeka Jezera a jsou to vlastně přítoky Labe, jsou to pravostranné přítoky Labe a kromě toho v té severní části ještě protéká řeka Nisa, která patří do povodí Odry a teče do Baltského moře, takže se tady nachází rozvodí mezi Severním mořem a Labem a Severním mořem a Labem a Baltským mořem a Nisou. Ještě jsem zapomněla na Máchovo jezero nebo Máchův rybník. Vlastně je to rybník, ale podle Karla Henka Máchy, protože to byl romantický básník, tak je to pojmenované jako jezero. Ještě jednou mapa. Myslím, že jsme na nic nezapomněli. Tak, významná místa. Ještěcko-Kozákovský hřbet, dominanta Ještěd. Takový jako typický obrázek, hrozně známá stavba na vrcholu Ještědu. Český ráj, chráněná krajinná oblast, skalní města, druhohorní pískovce, zase Český ráj a tady ještě Kokořínsko-Máchův kraj, hrad Bezděz, ještě jednou Bezděz a Máchovo jezero, které je významná rekreační oblast na koupání. Dostáváme se k obyvatelstvu, jsme v oblasti bývalých Sudet, tady jenom pár mapek, kterým si myslím nebudeme nic říkat, jenom zase patří k obyvatelstvu, takže tady máme ty Sudety, jinak co se týče vzdělanosti, tak jakož takové průměrné náboženské vyznání trošku slabší, myslím, že není nějak úplně důležité. Zajímavé je, že patří těm okresům, krajům s vyšší kriminalitou. Dopravně chybí vlastně napojení na dálniční i železniční síť. Vidíte, že neprochází žádné koridory. Dálnice končí taky vlastně na začátku kraje. Zemědělství není pro tento kraj úplně důležité, protože jsme spíš v horské oblasti, spíš pícniny, pšenice, ječmen, ve vyšších polohách louky, taková jako pastevectví, živočišná výroba, prasata, skot, drůbež. Už jsem říkala, není to až tak jako významné, to zemědělství. Poměrně důležitá je těžba dřeva, protože ty zalesněné oblasti tam se těží dřevo v těch horských oblastech. Průmysl, těží se sklářské písky, protože pro Liberecký kraj je typické sklářství, které právě navazuje na těžbu těch sklářských písků. A jenom v minulosti jsme si říkali, že ve Stráži pod Ralskem se těžil uran a že se vlastně těžil chemicky. A díky tomu, že Česká křídová tabule je významná zásobárna podzemních vod, tak je vlastně znečištěná tady tím chemickým, tou chemickou těžbou uranu a proto v dnešní době probíhá dekontaminace, takže čištění tady téhleté oblasti. Tak tady jak to vypadá, jak je to potřeba vyčistit po těžbě uranu. Už jsem říkala, že historicky je hrozně významný sklářský průmysl a bižuterie. Vybrala jsem vám například preciozu v Jablonci, křišťálové sklo, pak ještě česká mincovna by sem patřila v Jablonci,
která vytváří mince pro Českou republiku, tu tady nemám. Mám tady firmu Jablotron, která je technologická firma, která tvoří různé zabezpečovací a komunikační systémy. Potom hodně význam, nebo jak už jsem říkala, typický ten sklářský průmysl a výroba třeba perlí, která tady má historickou tradici, takže tato firma, která vyrábí perle, korálky. Potom sklářství, známá firma Krystalex Nový Bor, která vytváří užitkové sklo. A Narex, který vyrábí elektrické nářadí. Ještě například výroba granátů v granátu Turnov, který zpracovává české granáty z Českého středohoří z Podsedlic, jak se těží v Českém středohoří, tak zpracovává granát Turnov. Aby vás nepohoršoval alkoholické nápoje, tak jsem sem nedala pivovar Sviany, ale ještě by sem patřil pivovar Sviany. Velké množství kulturních přírodních památek, hrozně moc významný cestovní ruch, už jsme jich spoustu viděli, tady například hrad Trosky, už jsme viděli Bezděz, tady je zámek Sichrov, ještě třeba zámek Friedland, Panská skála u Kamenického Šenova, kde se točily některé pohádky, třeba Pyšná princezna, potom boskovské aragonitové jeskyně, boskovské dolomitové jeskyně v Podkrkonoši, které tady nemám, IQ park v Liberci a ještě se tady ze sportovních akcí pořádá Jizerská padesátka. Tak, to nám v Libereckém kraji stačí a podíváme se na Královéhradecký kraj. Královéhradecký kraj má velmi dlouhou hranici s Polskem, přírodní podmínky, takže navazují nám tady z Libereckého kraje Krkonoše, nejvyšší vrchol České republiky Sněžka, 1602, na některých mapách můžete najít 1603 a je to národní park. Orlické hory, chráněná krajinná oblast, nejvyšší vrchol Velká Deštná a Bromovsko v Bromovském výběžku, zase chráněná krajinná oblast, Bromovská vrchovina, chránící skální města, nejvýznamnější Adršpaško-Teplické skály a Bromovské stěny. Jih a jihozápad, vidíte, že už je tentokrát nížinatý, jsme v oblasti České Tabule, Polabská nížina. Ze západu zasahuje chráněná krajina oblast Český raj, například jsou to Prachovské skály. Vodstvo pramení v Krkonoších Labe, nejvýznamnější řeka tady této oblasti Labe, a potom její přítoky, ty levostranné jsou například Metuje a Orlice. Orlice vlastně ústí v Hradci Králové do Labe a potom pravostranný přítok Cidlina. Už jsme si říkali, že nejvýznamnější města jsou Hradec Králové jako krajské město, potom je to Turnov, Náchod a Jičín. Takže to jsou nejvýznamnější města. Doprava, stejně jako v Libereckém kraji, ještě není, nebo neprochází tady žádné významné koridory a neprochází tady ani žádné významné, nebo není tady ta dálniční síť, neprobíhá tady žádná dálnice. Tak, tady máme fotky, takže Sněžka je vlastně přemodelovaná ledovcem čtvrtohorním. Toto jsou ty Adršpaško-Teplické skály, skální města. Jsou to Labe a Orlice v Hradci Králové. K vodstvu tady ještě jednou máme Labe, protože je to vlastně řeka, která je největší česká řeka, i když víme, že v Mělníku, když se vlévá do ní Vltava, tak Vltava je větší, ale prostě historicky je jako Labe pojmenovaný tady tento úsek. Každopádně, jakmile opouští v Hřensku Českou republiku, tak už je to naše nejvodnatější řeka, má největší průtok. Města, už jsme si říkali, Hradec Králové, Jičín, Náchod a Trutnov. A průmysl, takže už jsem říkala, jakože pro Liberecký kraj je typický ten sklářský průmysl a bižuterie, tak tady je typický textilní průmysl, například weba, povlečení nebo juta, která vytváří textilní materiály, ale spíš takové jako pro průmysl, rubena, různé pryžové výrobky, potom je to fab, který vyrábí zámky a kování, hrozně známá firma Petrov z Hradce Králové, výroba klavíru a ještě třeba krajka
ručně vyráběná krajka ve Vamberku. Zemědělství tentokrát je významné, protože v té jižní a jihozápadní části už jsou úrodné půdy polabí, černozemě, hnědozemě, pšenice, kukuřice, řepa, cukrovka, ovoce, zelenina, takové už jako ty náročnější plodiny. Hrozně významný cestovní ruch, třeba safari v dvoře Králové nad Labem je hrozně známé, Babičino údolí, památka Boženy Němcové a potom různé hrady, například hrad Kost nebo zámek Opočno třeba, nebo tady máme pramen Labe, jo, tady je zámek Opočno, Jánské lázně, které jsou jednak teda lázně a jednak je to výchozí centrum pro turistiku v Krkonoších. Nevím, jestli jsem ještě zapomněla Pec pod Sněžkou, Špindlerův mlýn, to jsou taková významná turistická centra. Ještě dělostřelecké tvrze v Orlických horách, ty jsme měli třeba Hanička nebo Dobrošov, ty jsme měli v té krkonošsko-jesenické subprovincii, když jsme o nich mluvili. Jičín je spojený s Rumcajzem. Tak, to je asi úplně všechno a já se těším na příští online hodinu, takže pro dnešek nashledanou.